Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Tady je opět Mr. Skittleska. A dneska si ukážeme moje Pokémonní kartičky. Tak, mám takový krásný album. Tak, mám to podle energii, takže tady máme nějaký Sprigatita, holo, nebo jako promíčko spíš, jo. Z Kovalejna, tady nějaký normální, jo. Prostě to jsou non-raři, Among Us, prostě tady nějaký non-raři. Můžete vidět, vám to takhle ukážu zblízka. Tady Pineko. Tak. Decidueye, Rowlet, Joltik, Venonat Execute, Weepinbell, Tangela, Venomot, Bramble, Dustox, Bounsweet, Scyther, Gossifleur. Tady je Rowlet holo, to myslím, že ještě, jo, to je zmekáče. Jsou tady takhle, no. Tak jdeme na ohnivý. Tady je Moltres, holo Moltres z roku 2000. Zaostří se. Bohužel se mi to zaostří tady. Nejde to moc vidět, jako to z roku 2018. Tady Fuecoco, Victini, Simisear. Tady tyhle. No, to samý tady nějaký ohnivý, že jo. To je normálka. Tak, tady mám ještě pár ohnivých. A vodní. Mám tady mega hezký Blastoise holo. Pokémon Go. Edice. Tady jsou další vodní. Tady další, tady máme Quaxlyho. Vodních mám fakt docela hodně. Tady je Keldeo. Tady další vodní. Další vodní. Soubl, Ošavu, tady je Dreadnu. Pikachu, holo. Tady Luxray. Pikachu, holo, další, tady Pikachu. Tak, Ampharos, třeba tady je Electrike a už jdeme na psychický Pokémony. Bombonky. Takže jdeme na psychický Pokémony. Jo, tady nějaký psychický. Další psychický. Diancie. Holo, ona nejde moc vidět, ale je to holo. To samý tady tak Galate, nejde moc vidět, ale je to holo. Tak. Další Tinkaty nějaký. Tak a jdeme na hvězdové Pokémony. Sphero, Tanquil, Eevee, Doduo, Meowth, Tandemaus, ten je dobrý. Nějaký japonský. Tak další, tady mám třeba Snorlaxe, Aerodactyla, ten je holo. Jungus, další Herdier, Spinda, Fletchinder, Indeedee. Další tady je Herdier, Archen, Eevee. Reklamní přestávka na Pokémon Go. Neumím házet levou. Jak se tady chytím?
Nic moc. Tak jdeme dál. Tak. Komala. Lugia, hele, tady. Taková. The Celebrations. Tak a máme tady pěsťový Pokémon. No. Tak. Ursaluna, ten je mega hezký. Tak. A mám na vás otázku, jestli znáte Ursaringa, tak z Ursaringa se potom může evolvnout Ursalun. A mám na vás otázku, v jakém období, nebo jakoby, jako jestli se může vyvinout jenom v noci, nebo nebo ráno, nebo odpoledne, nebo při úplňku. Kdo napíše správnou odpověď do komentářů, tak mu dám na to srdíčko. Tak, tady máme Klav. Vůbec nevím, kdo to je. Jo, tady další. Tady je poslední stránka z albumu a budu muset pro další. Tak. Album 1, dokončeno, jdu pro další album. Tak, tady pokračujeme s pěsťovýma. Rockcraft tamhle reverse, tady další Ursaluna, dokonce mám dvakrát, jsem nevěděl. Tak, tady potom nějaký tyhle, to už jsou nějaký temný, ani nevím, jak pořádně jim říkat. Sandile, Hungoro, Tyranitar, Holo, nejde moc to vidět zase. Ono u těch Holo teďkon to moc nejde vidět, ale jsou Holo. I Veltal. Tak. A jdeme pro další album. Tak, mám tady tyhle vůbec nevím, metalový, dalo by se říct. Tady už jsou dračí. A já jdu pro krabici a tam mám další Pokémony. Teď jdu pro krabici, tam mám další Pokémony. Tato krabice je docela hezká. A to jdu vytáhnout. Tak lidi, tady to mám další, ale tam jsou jenom energie a kódy a tady mám nějaký trenéry. Takže to takhle pojedu prostě, protože to nezvládám jednou rukou moc. Tady mám nějaký ukážu, některý se obráceně. Jo, tady mám ještě nějaký navíc Pokémony. No a to je tak asi všechno. A teďkon dojdu pro vzácný. Takže máme tady vzácného Rotoma ve Full Art. Dám ho dál. AR Bronzora. Takovýhle dvě, vůbec nevím, jak se jmenuje tenhle typ karty. Tohle je dokonce japonská. Shiny Cramorant. Mr. Mime Shiny. Shiny Pavmo. Shiny Xatu. Tak AR Knuckly. AR Gloom. AR Mightyena. AR Snorlax. Už nebudu říkat AR teďkon Vactrio. Speel. A Tapubulu. A teďkon tady máme EX. Takže Chien-Pao. Iron Valiant. Toxicroak. Milotic. Mega hezký Munkidori. Iron Leaves. Vůbec nevím, jak se čte. Vespiquen. Walking Quake. Tsarina. Gardevoir. Great Tusk. A Včka tady máme, jo. Takže Kyurem V. Shadow Rider Calyrex V. Cinderace. Mewtwo. Oranguru. Infernape. Serperior. Drapion. Slaking. Conkeldurr.
a Dragonite. A teď tady mám VMAX, to mám jenom jednou. Takže VMAX Deoxys. Tak tady srovnám ty karty. Tak a teď tady mám V-Star, jo. Takže V-Star Hisuian Decidueye a V-Star Darkrai. A teď tady budou asi 2, 3, 4, 6 karet v toploadrech, který jsou, kdo neví, co je toploader, tak to je takový tvrdý obal, že jsou a je to na karty, které jsou docela vzácný, jo. Které jsou jako hodně vzácný, jo. A v tom obale mám Deoxys V-Star a už tady mám jenom trainery. Tak, trainer Giacomo, tyhle trainery jsou hrozně vzácný. Eri, Lanas Aid, Brandon a Rajd Helmet, to je ještě k tomu gold, takže je docela vzácná, hodně vzácná je. Tak a to jsou moje karty. Já jich mám určitě ještě víc, ale teď jsem vytáhl prostě pár karet a takže jako doufám, že se vám tohle video líbilo. Mám docela dost karet, tady mám nějaký coiny. A jestli se vám to líbilo, dejte like. Zanechte tu like a odběr, zase zvoneček, ať vám nebudu žádný jiný videa. Do komentáře napište, jestli se vám líbí Pikachu nebo Urshifu. A já se tady s váma loučím a čau.